그럼 아니 왔다는 보다 složitam. Na nějakou zmraženou. Si tam udělali prostě nějakou kluziště. Můžu k ním vylíst na to pódium. Ale kudy vylezu teď? To je nižší, tam bych mohl. Zrezivělý. Samozřejmě, že jsem se tam projela zbytečně, že jo, všichni ne. Tak, jenom 11 mi zbývá na této paměťové kartě. Tak to musím měnit. To se neprošvihnu, než mi dojde paměť na té kartě. Když se zaplní ta karta. Vypadá nějaký výtah a se nikam nevede. Zkoumám všechny ty dveře tady v té puštěné továrně. Dva dny uklízíme a dva dny jsem tady v bordelu. Já se napiju vody.